Já vás zdravím a mám pro vás, myslím, zajímavé informace. Z našeho programu vám totiž dneska chci říct, že zvýhodníme zaměstnávání absolventů, lidí nad 50 let a handicapovaných. Současná nezaměstnanost absolventů činí přibližně 25%. Nezaměstnanost občanů nad 50 let dokonce kolem 40%. Náklady veřejných rozpočtů na jednoho nezaměstnaného jsou kolem 180 tisíc korun ročně. Budeme proto prosazovat zavedení úlev pro zaměstnavatele absolventů a občanů nad 50 let. Zasadíme se o snížení příspěvků pojistného na sociální pojištění placených zaměstnancem. Pro pracujícího důchodce zajistíme nediskriminační pracovní podmínky bez omezení částky příjmu a bez omezení slevy na dani. No, to je všechno. Chcete lepší zemi? Chcete, aby tu chtěli žít i naše děti? Podpořte nás na Facebooku. Ano, bude líp.